si sednout, jestli chcete. Vítejte, kdo jste přišli ještě během chvály. Vítejte vy, kdo sledujete náš program. Haleluja. Bůh je dobrý. Sláva. Jste rádi, že jste součástí Božího lidu? Amen. Cože? Amen. Haleluja. Úžasný, děkuji, bratři. Tak, můžete taky si jít a otevřít svoje Bible. Pojďme otevřít Lukáše 11. kapitolu. Dneska budeme znovu mluvit o Božím království. Že není nic tak dobrýho jako jeho království. A my potřebujeme jenom znovu a znovu si to dávat před oči. Co to znamená, že jsme v Božím království? Protože my bychom se mohli nechat svést nebo zmást tím, co vidí naše oči, tím, co cítí naše tělo, co nám říkají sousedi a co nám říkají v televizi. Amen. Ďábel klade pasti, i když je poražený, tak pořád klade pasti. Takže my potřebujeme vidět. Jak budeme vidět, že dostaneme zjevení? Zjevení to znamená odkrytí. Víte, jak to bylo, když někdo vysochal sochu, tak to zakryli prostěradlem. Lukáš 11, já si neřekl verš. Haleluja. Tak já vám řeknu verš. 30. Tak. Sochař vysochal sochu, zakryli to prostěradlem nějakým, bílým plátnem, a pak přišlo zjevení v den D, když bylo veřejné odhalení sochy. Bylo zjevení té sochy. Všichni mohli vidět, že tam sedí někdo důležitý. Třeba, nebudu jmenovat ty minulosti, ale třeba Jan Hus nebo někdo takový. Já to mám rád, když někam přijedu, teď tam vidím, že tam je ve vesnici třeba Jan Amos Komenský, socha. To tě potěší. Ale díky Bohu za Amos. On je v nebi, ale on nám připomíná něco. Jo, socha nám něco připomíná. A jednoho dne tam byla zjevená, odhalená, a teďka já ji můžu vidět. A zrovna tak já potřebuju vidět z Božího slova věci, z Božího království, abych s nima mohl pracovat, aby to mohlo fungovat. Co je tady napsáno ve 30. verši? Neboť se jako Jonáš stal znamením pro Ninivské, tak bude i syn člověka znamením pro toto pokolení. Jonáš se stal znamením pro město Ninive, které mělo, jak říká Bible, asi 120 tisíc obyvatel, něco málo víc, než mají Pardubice. Možná Pardubice a Chrudim dohromady. A ještě nějaký vesnice kolem. Haledu. A Jonáš tam šel až poté, co byl 3 dny v břiše velrybě. A to je to znamení, o kterém mluví Ježíš. Když řekne, jo, to je asi nějaká ta pohádka, že Jonáš byl 3 dny, to bylo určitě nějaký podobenství. Nebylo. Ježíš tomu věřil a Ježíš kázal o Jonáši. A tady o něm mluví a říká, tak, jako se stal Jonáš znamením pro Ninivský, tak bude i syn člověka znamením pro toto pokolení. A on ukazoval na to, že i on bude 3 dny v hrobě. A nejenom v hrobě, ale i v pekle. Protože tam kázal těm duchům zemřeli. Amen? Takže lidi se ptají, kde je peklo? Když se stoupil do pekla, tak bude asi v jádru země. Kam jinam by se stupoval. Zajímavý. Ale a to, že tam je horko, to říkají i vědci. Ale my nechceme, aby kdokoliv zahynul, a Ježíš říká, moje vůle v nebi, moje vůle mého Otce není, aby kdokoliv zahynul a šel do pekla. Že peklo je pro démony a pro ďábla. Tam bude pláč a skřípení zubů a bude tam temnota a bude to špatně. Protože o tam to není východisko už. A díky Bohu za to, že jsme uslyšeli evangelium a že jsme slyšeli o jménu Ježíš, že je tady naděje, že je tady vyjít ven z tohohle věčního odsouzení. A my si někdy můžeme říkat, no a co tamhle ty prostě, který dělali takový hrozný věci celý život. A podívej se, kolik lidí třeba zavraždili a tak dále. A jak to, že oni pak budou do nebe? A jak to, že tamhle ten hodnej člověk, jo,
ten by jako neměl jít. Hlavně Bůh je ten soudce a on to ví nejlíp. A druhá věc je, že vždycky je tady milost pokání. Dokud seš tady na této planetě, tak máš milost pokání. Můžeš změnit myšlení. A tady o tom říká Ježíš a říká královna, 31 verš, královna jeho povstane na soudu a muži tohoto pokolení a odsoudí je, neboť přijela z kraje světa, aby slyšela Šalamounovu moudrost. A hle, zde je víc než Šalamoun. A muži z Nineve povstanou na soudu s tímto pokolením a odsoudí je, neboť po Jonášově kázání dělali pokání. A hle, zde je víc než Jonáš. On říká, lidi v Ninive, i když to bylo pohanské město, možná se tam děli hrozný věci, ale oni dělali pokání, protože tam někdo kázal. Amen. Protože někdo tam dal Boží slovo moci. A Jonáš měl svědectví, že ho Bůh zachránil z té velryby. Když se modlil z břicha té velryby, volal k Bohu, Bože, já to naplním, já to udělám, čemu mě posíláš. A ta velryba ho vyplivla a on prostě už neutíkal před Bohem, před tím povoláním, ale šel do toho města. Protože on si myslel, tyhle ty ninivští to jsou hříšníci, proč oni by měli mít milost pokání a proč by se měli obrátit k Bohu Otci. My přece, my na to máme, my jsme Boží lid. My máme na to právo. Jo, a my takhle můžeme lidi odsuzovat a posuzovat, ale kdokoliv může udělat pokání, i když prožil prostě život, který je hrozný a mnoho lidí třeba mohlo trpět kvůli ním, tak ale když oni budou ze srdce volat Bohu, myslíte, že jim neodpustí? Odpustí. A znamená, jako ty můžeš ze srdce volat Bohu. A problém je ten, že lidi většinou, na kterými narážíme tady v Evropě, jsou samospravedliví. Říká, já jsem člověk v pořádku, já prostě jsem třeba nikoho nezabil, nic velkého jsem neukradl, to ty ve vládě, ty kradou, že jo. Vždycky ukazuje na někoho jiného, hlavně ne na sebe. Nebo prostě, jo, lidi udělají chybu, prodají ti třeba něco nekvalitního, pak se jich zeptáš a oni ne aby přiznali svoji chybu, ale svádějí to na tamtoho a na výrobce a na všechno, oni vymlouvají se. To je samospravedlnost, která smrdí před Bohem. A o co by bylo lepší, kdyby ten člověk řekl, promiňte, dělal jsem chybu, je to moje chyba. Ale kdy jste to naposledy slyšeli někoho tady kolem sebe? Možná pár křesťanů přiznal svoji chybu, ale i my někdy s tím máme potíž. No, takže my přece musíme být ti dobří, aby jsme vypadali dobře před ostatními. Že jsme přece ti, kteří jsou v pořádku a všechno ví a všechno znají. A v takové atmosféře my máme povolání kázat Ježíše. Indii je asi jiná atmosféra, když lidi jsou ochotní tam pokleknout před Ježíšem. Ale víte, Bůh se nedívá na počet lidí v církvi a dívá se na to, jestli naplníme to povolání, které máme. Haló? Amen. Haló? Amen. Naplníme nebo nenaplníme? Amen. Tak dobře, super. Pojďme se podívat na ještě trošku na Boží charakter. Protože když budeme znát ho, tak potom budeme vědět, koho kážeme, koho lidem představujeme. My neseme lidem to nejúžasnější, co kdy mohli zažít a slyšet. A to je Ježíš. Může někdo říct amen. Amen. Stojí to za tu pohanu. Stojí to za to, aby si o nás lidi mysleli, že jsme fanatici nebo blázni, když věříme v 21. století v Ježíši. Stojí to za to. Amen. Amen. Aleluja. Tak, když Ježíš přišel, tak on prohlásil několik zásadních věcí. A on řekl, já jsem ta cesta, pravda a život. To já jsem, to je Boží jméno. Jahve, nebo někdo říká Jehova. To, že to ukradli jehovisti trošku a přemotali někam jinam, je jiná věc. Ale pořád to je slušný jméno.
je to boží jméno. Ale nám to spojuje trošku s něčím jiným, takže se tomu trochu bráníme, ale dobře, tak můžeš říkat Jahve. Ale Židé skoro měli boží bázeň, prostě vyslovit to jméno, takže používali Pán nebo něco jiného. Adonaj třeba, tak. Ale a znamená to Hospodin Bůh, Pán Bůh, Jahve. Sláva Pánu. Ježíš řekl, já jsem cesta. Když řekl, já jsem, tak se stotožnil s tím, s Otcem, s Hospodinem, Stvořitelem. On se stotožnil s tím velkým já jsem. A to je úžasný, protože Ježíš řekl, já jsem ten Bůh, o kterým jste četli, o kterým jste přemýšleli a měli jste možná pokřivený obrázek někdy, protože lidi, kteří si k tomu přidali různý lidský nařízení, tak to zamlžili. Ale Ježíš říká, hlejte, já jsem. Jo? Takže my potřebujeme znovu se vrátit k tomu jednoduchému, čistému, mocnému evangeliu. Protože lidi teďka říkají, teologové a tak dále, chtějí vypadat jako ty, kteří všechno ví, všechno znají a aby byli přijímáni světem. Takže oni se odvolávají na tamtoho a na tamtoho a pak k tomu řeknou ještě dovětek, co si oni myslí a všichni bleskají a říkají, o, to je úžasné. A oni přitom dělají to, že jenom rozebírají Boží slovo svým intelektem a vůbec se nesetkávají s Ježíšem. A otázka je, kde budou, až zemřou. Amen. Nemůžeš Boha poznat svým intelektem ani nikdo jiný kolem tebe. Proto my potřebujeme lidem líst živého Ježíše. Toho, kterýho ty žiješ. Nemůžeš dát, přemyslete si toho, že nemůžete dát lidem nic víc, než to, co jste sami zažili a prožili s Bohem. Můžeš jim citovat prostě z Bible spousta věcí, ale pokud jsi to nezažil a neprožil, tak v tom není život. Ty můžeš svědčit o tom, že jsi nový stvoření, pokud to nový stvoření opravdu jsi. Já věřím, že vy všichni jste. Že nesete známky toho obrácení a pokání a změny smýšlení. Jinak byste tady nebyli už tolik let. Většina z vás. Haleluja. Sláva Pánu. Takže pojďme se podívat. Evangelium Jana, ještě první kapitola, můžeme znovu odevřít. To bylo dobré, když jsme byli v tom Efezu vidět tam ten hrob Jana. Sláva Pánu za Jana. Jan byl Ježíši nejmilejší učedník. On byl ten, který byl nejblíž při té večeři poslední. A Ježíš měl 3, který byli nejblíž. A pak měl 12, a pak měl 70, a další zástupy, ale ne všichni byli tak blízko jako Jan. Díky Bohu, že skrze Ducha Svatého můžeme být všichni jako Jan. Nejmilejší pro Ježíši. Amen. Haló, dobré ráno. Šede baradabasaj. Takže, co je Ježíš? Když odepřeme Evangelium Jana, první verše. Na počátku bylo co? Slovo. Ježíš je? Slovo. Ježíš je dál co? Světlo. Další věci tam můžeš o něm najít. Že on byl ten jediný. Že on je Ježíš Kristus, že je beránek Boží, že je Boží syn, že je Mesiáš, že je Ježíš z Nazaretu, že je syn Josefu, že je učitel, že je král Izraele, že je syn člověka. Jsou různý pracovní takzvaně jména Ježíše. Můžeš ho poznat podle toho. Kdyby jsi jenom myslel, že byl jenom nějaký učitel v nedělní škole, tak máš jenom malý výsek z toho, co on je. Proto nám se zjevuje, Duch Svatý nám to zjevuje a ukazuje, kdo je Bůh skrze tyhle ty jména různý, který můžeme číst ve starý smlouvě. Lidi ho poznávali. Abraham ho poznával. On neměl tuhle knihu. Sláva Pánu za ty, kteří šli před námi, za hrdiny víry, o kterých můžeme číst v epištole Židům. A oni poznávali Boha. A oni ho poznávali skrze nějakou osobní zkušenost. Víte, že Abraham
Bůh jedná s Abrahamem a chtěl po něm, aby obětoval svého syna, jediného syna, aby ho dal Bohu. A Bůh samozřejmě nechtěl tu lidskou oběť, i když v té době to pohané praktikovali. A bylo to běžný. Takže Abrahamovi to asi nebylo nic divného, říkal, ostatní bohové chtějí, tak ty taky, ale on věřil, že to je syn zaslíbení a že Bůh ho vzkřísí z mrtvých. Sláva Pán, protože on řekl, že skrze něj bude mít množství synů. Aleluja. Takže, dobře, víte, že tam je napsáno, že anděl ho zastavil a že nezabil Izáka, ale řekl, tamhle je beránek. A Abraham tam poznal Boha Otce, Boha Stvořitele, jako Hospodina, který opatří. Amen. Takže my chodíme s Bohem, který opatřil všechno pro náš život. On opatřil toho opravdového beránka, Ježíše. Za chvilku budeme mít Velikonoce, budeme to si připomínat a budeme to slavit. Budeme, pojedeme na misi do Žďáru, na Velikonoční, na Velký pátek a na sobotu. Tam uctívat Ježíše spolu s nimi. Sláva Pánu. Takže pojďme dál, pojďme se dál podívat, kdo je Ježíš. Nebo než se podíváme ještě na některé jména ze staré smlouvy. Jahve, teď nevím, jak se to čte, Sabaot, Hospodin zástupů, 1. Samuelova 17:45. Nemusíte si to teď hledat, ale můžete se tam podívat třeba doma. Tohleto jméno, Hospodin zástupů, se objevuje hodně často v Biblii a znamená to v podstatě Hospodin Božího vojska. A my můžeme počítat s Bohem, že on má k dispozici to vojsko. Ježíš řekl, že kdyby on sám tomu nedovolil, takže by ho nemohli ani ukřižovat, že on by mohl povolat legie andělů, on by mohl povolat ty zástupy toho, to boží vojsko a Římani by se neškrtli. Ale protože on věděl, že musí naplnit boží vůli, že kříž je boží vůli, on to dovolil, aby ho křižovali. Je to tak? On dovolil, aby ho zatkli. Dokonce, když ho šli zatknout, tak on jenom řekl, koho hledáte a už spadli na zem pod boží moci. Sláva Pán, Ježíš je mocný. Ježíš má dokonce teď veškerou moc na nebi i na zemi. A on deleguje církvi. Haleluja. Takže my máme v rukou obrovský potenciál. Sláva Pánu. Ale musíme ho používat v souladu s božím charakterem. A proto je tak důležitý, jak žijeme. A proto je tak důležitá ta integrita a náš charakter jako křesťaní, abychom odráželi Ježíše. Amen. Tak další jméno je ten Hospodin opatří, to už se zmiňoval, to je Genesis 22:14. A tady můžeme k tomu dodat jenom to, že každý člověk teďka na zemi těží z toho, že Bůh je ten, který opatřuje. Amen. Každý jí jídlo z úrody, kterou Hospodin opatřuje. Každý si užívá vzduchu, který dýchá. Prostě každý je stvořený Bohem. Prostě on to zaopatřil, ten život, a bez něho bychom ho nežili. Jo, kdyby prostě Bůh řekl dost, kdyby řekl jedno slovo, tak končíme na celý planetě. Že všechno drží svým slovem. Říkali jsme, že on je slovo. A že buňky drží pohromadě jeho slovem. Haleluja. To, že jsme nějaký materiál, to ještě není nic stabilního. Lidi říkají, na co si nešáhnu, tomu nevěřím. No, pěkně děkuju, to je pěkně porušitelný ten materiál, na který si žáháš. To není žádná jistota, žádná skála. Jedinou skalou je jeho slovo, který se nepohne na věky. Amen. Haleluja. OK, jdeme dál. Jahve Rafa, Hospodin, který tě uzdravuje. Jste rádi, že on se tak jmenuje? Že se takhle dal poznat, že se takhle představil, že on je ten, který uzdravuje. Kdyby on prostě byl všechno možný, jenom ne uzdravitel, tak bychom říkali, dobře, nás nic dělat, tak si to užiju potom na věčnosti to zdraví a tady hod budu nemocnej, no, co se dá nějak. Mohl by to tak být, ale díky Bohu to tak není. On je lepší, než jsme si mysleli kdy. Jahve Nisi, Hospodin má korouhe.
když David a ostatní válečníci válčili v té armádě přirozený za Izrael, tak vždycky tam byl někdo, kdo nesl tu korouhev, ten prapor takový. A když ta korouhev tam byla vidět, když se někde hýbala, tak oni věděli, že někdo vede do bitvy. Oni věděli, že někdo velí, že někdo tomu dává směr. A stejně tak je Bůh tím generálem, tou korouhví, tou vítěznou korouhví. Díky Bohu, který nám dává co? Vítězství skrz našeho Pána Ježíše Krista. 1. Korinským 15:57. Jste rádi, že tam je tenhle ten verš o vítězství? Amen. Díky Bohu, který nám dává vítězství. Když ďábel říká porážka, okolnosti říkají, seš poražený, podívej se na sebe, podívej se na to kolem tebe, podívej se do kapsy. A ty říkáš, Hospodin mi dává vítězství. Amen. Protože to je moje realita tady, to je slovo, na který se můžu postavit. Haleluja. Jahve, šalom, Hospodin je pokoj, Soudcům 6:24. Gedeon poznal Hospodina jako Hospodina pokoje. Víte, že Bůh řekl Gedeonovi, jdi v této síle své a zachráníš Izrael z ruky Midianců, což jsem tě neposlal. A Gedeon zvítězil, aniž by musel prolít svoji krev a krev svých spolubojovníků. Bůh to udělal úplně na přirození. Šalom, pokoj. Bůh je Bůh pokoje. On dává pokoj. Ježíš řekl, já dávám pokoj, který svět nezná a nemůže ho přijmout. V příslově napsáno, že lidi běhají sem tam a že nemají pokoj. Jsou nervózní z toho, co bude, jak to bude. Když neznají Pána, tak nemají ten opravdový pokoj a nemůžou si ho nikde koupit. To slovo pokoj je hebrejské slovo šalom. Když přeješ někomu pokoj, když mu říkáš šalom hebrejsky, tak mu přeješ prostě takovou úžasnou pohodu, prosperitu, zdraví, bezpečí, všechno je v tom zahrnutý. Haleluja. Kdo by to nechtěl? Amen. Všichni to chtějí, ale nechtějí Ježíše, protože se jim to zdá divný. Ale já vám říkám, my musíme být nekompromisní. My musíme říct lidem, žádná prosperita bez Ježíše nefunguje. Prostě nefunguje. Rozluč se s tím. A říkáš si, no a co ty lidi, co jezdí v těch drahých autech a mají ty vily a tak a bazén. Nenech se ošálit. Oni mají dočasný, materiální nějaký požehnání, ale nemají pokoj a nemají tu prosperitu nebeskou a tu věčnou dimenzi. Amen. Haleluja. Amen. Náhražky. Já bych myslel náhražky. A samozřejmě ty jako křesťan můžeš mít i auto a i dům, o tom se nemluví. Neznamená to, že ty, co je mají, že jdou do pekla, to je blbost. Bůh chce naopak, aby jsme to měli, aby jsme si to užívali, ale aby to nebyl náš Bůh, kterýmu se klaníme a kterýmu sloužíme. O, jdeme do Teska, děkujeme naše Tesco, že nám dáváš jídlo. A tak. Modla, no. Nákupní horečka. Modla. Sleva. Čini uctíváme slevu, Boha, který se jmenuje sleva. Sale, anglicky. A už tam běžíme, protože je tam Bůh sleva. Díky Bohu, že můžeme koupit některé věci levněji. Ale nesmíme to přehánět. Běhat za tím Bohem příliš často. Amen. Kde je naše srdce? Jehova citkenu, Hospodine naše spravedlnost. To všechno ukazuje na Ježíše. Jméno Ježíš je nad všechny jména, který můžeme v Bibli najít. On je tím, jak říká Bible, on je tím spravedlivým výhonkem, tím králem, který bude panovat a bude se mu dařit dobře. Výhonek či větev Davidova rodu. Amen.
Haleluja. Víte, že Bůh zaslíbil Davidovi, že z jeho pokolení, že přijde Mesiáš, přijde král. A to je o tom, o čem to je. Tak. Nejenom tyhle ty jména charakterizují Ježíše, ale taky to, jak ho třeba popisuje Jan. Jo? Pojďme si číst třeba 45. verš, ty první kapitole. Nemusí to být jenom jedno slovo, hebrejský nebo něco, ale v Novém zákoně to je řecký slovo většinou. A více slov. Verš 45, Jan 1. Filip našel Natanaele a řekl mu, našli jsme toho, o kterém psal Mojžíš v zákoně a proroci, Ježíše, syna Josefova z Nazaretu. Natanael mu však řekl, může být z Nazaretu něco dobrého? Když mu řekl, pojď a podívej se. Když Ježíš uviděl Natanaele, jak jde k němu, řekl o něm, hle, opravdový Izraelita, němž není žádná lest. Natanael mu řekl, odkud mě znáš? Ježíš mu odpověděl, viděl jsem tě dříve, než tě Filip zavolal, když jsi byl pod fíkovníkem. Natanael mu odpověděl, rabi, ty jsi Boží syn, ty jsi král Izraele. A Ježíš mu odpověděl, věříš, protože jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkovníkem, uvidíš větší věci než tyto. Takže tady vidíme spousta charakteristik Ježíše. Tady je napsáno, že on je syn Josefa z Nazaretu. On se narodil jako člověk, on se narodil se stejnýma dispozicemi, který máme my, aby mohl zemřít jako člověk. Protože Adam zhřešil jako člověk, takže musel zaplatit tu cenu člověk. Ale zároveň Ježíš, haleluja, je Boží syn. A on to odložil v nebi a řekl, Otče, já půjdu na zem jako člověk. A Ježíš se tady učil Boží slovo. On musel slyšet Boží slovo, chodit do synagogy s rodičema, učit se Boží slovo. A oni byli překvapeni, jak zná to slovo. A on musel věřit. On musel věřit z Božího slova tomu, co bylo psané o něm. Bez jevení, co? My jsme si mysleli, no Ježíš to měl dobrý, ten všechno věděl, otec mu to řekl, poslal a bylo to v pohodě. A Ježíš to musel vírou přijmout, že to je o něm. A zrovna tak my to musíme vírou přijmout, to je o mě, já jsem občan nebe, já jsem Boží syn. Ale Ježíš měl dispozici Ducha Božího, jako máme my. Haleluja. Víte, že když byl pokřtěný, tak v Jordánu, tak tam přišel Duch Svatý v podobě holubice. To bylo vnější znamení, aby to Jan Křtitel a lidi mohli vidět, že to je ten, na kterýho sestupuje Duch Svatý. Amen. To je další vyjádření. Na koho uvidíš sestupovat Ducha? Jo? To je, Bůh to řekl Janovi, Janovi Křtitelovi. Na koho uvidíš sestupovat Ducha? Tak to je Mesiáš. To je ten, kterýmu připravuješ cestu. Takže, a nejenom, že Ježíš je tím charakterizovaný, že na něj sestoupil Duch, ale on je taky ten, který křtí Duchem. A Jan Křtitel to věděl a kázal o něm a říkal, já vás křtím vodou ke změně smýšlení, k pokání, ale po mně přichází mocnější, který vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. OK? A to je kde? Myslím, že Matouš 3.11, pojďme se podívat, Matouš 3. Matouš 3.11, Matouš 3.11, já vás křtím vodou k pokání, ale ten, který přichází po mně, je silnější než já. Já nejsem hoden ani nosit jeho obuv. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Takže to je Ježíš. Ten, který vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Ten, který vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Ježíš, ten, který vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Církev je tady od toho, aby představila Ježíše jako toho, který bude křtít každého člověka Duchem Svatým a ohněm. Amen. Amen. Církev má být tak ohni, že to má na ní být
vidět, že je pokřtěná Duchem Svatým a ohněm. Amen. Církev nemá být ta, která je pokřtěná do citronu. Mnoho evangelikálních církví to odmítlo a říkalo, to není od Boha. Jazyky nejsou od Boha. Pozor, pozor, to bude nějaký okultismus. V dobré víře to odmítli, ale odmítli to hlavní, že Ježíš je ten, který křtí Duchem Svatým a ohněm. Amen. Odmítli v podstatě Ježíše, který je tímto charakterizovaný. Ale díky Bohu, že v těchto dnech vylejí ze svého ducha, jak prorokoval Joel, a Bůh to dělá, nezávisle na tom, jestli to někdo odmítl nebo neodmítl. On znovu a znovu vylevá ze svého ducha a ty, kteří přichází k Ježíši a jsou hladoví, tak to přijímají. A Duch Svatý přichází. A jestli jsi ještě nebyl pokřtěný Duchem Svatým a ohněm, tak můžeš být teď, protože Duch Svatý je teď tady. Amen. Můžeš to jenom vírou přijmout a můžeš začít mluvit v nebeských jazycích a oslavovat Pána. A to je jedno z největších znamení. Reinhard Bonnke to říká, že jedno z největších znamení je, že Ježíš je ten, který požádal od Otce, aby nám dal ducha svého utěšitele, aby na nás vydal ze svého ducha. A učeníci, kteří byli v té horní místnosti na den letnic, oni to tam nevymodlili. Bože, tak udělej prosím tě něco, pošli svýho ducha. Ne, to bylo dávno zaslíbený předtím, že to Bůh udělá. Co Bůh řekl, že udělá, tak co udělá, protože on je věrný. Amen. To je další charakter Boha. Ten, který je věrný. Ve zjevení to můžeš číst znovu a znovu. A ty, kteří budou věrní, taky dostanou tu korunu života a tak dále. Ta věrnost je boží atribut prostě. Boží věrnost. I kdyby vy jste byli všichni nevěrní, já jsem věrný, řekl Ježíš. A Ježíš je taky ten, haleluja, který řekl, pojďte ke mně a já vám dám odpočinek. Ježíš řekl, a toho, kdo ke mně přichází, jistě nevyženu ven. A taky řekl, já z vás udělám rybáře lidí. Haleluja. Řekl to nějaký jiný představitel nějakého náboženství na této planetě? Ne. Že ti nevykopne, když k němu přijdeš? A kdo řekl jiný, že když se budeš modlit v jeho jménu, takže to dostaneš? Nikdo to jiný neřekl, že to je hodně odvážný prohlášení. Ale Ježíš znal Otce. Haleluja. A ty ho znáš. Ty ho znáš. Ty ho znáš, protože v tobě bydlí. V tobě bydlí. Skrze Ducha Boží. Pojďme vstát prosím a pojďme děkovat Pánu. Haleluja. Pane, děkujeme. Pane, děkujeme. Pane, ty to děláš. Ty vyléváš svého ducha. To je největší znamení toho, že ty jsi ten, který jsi. Že ty jsi řekl, já jsem. A ty jsi ten, který křtíš Duchem Svatým a ohněm. A potom to všichni můžou poznat, že se potkali s tebou. Že jsou pokřtěni Duchem Svatým. Ohněm Ducha Božího. Chválí tě a uctívají v nových jazycích. Pane, to je to znamení v posledních časech. Jsi řekl, že to budeš znovu dělat. Že to bude na církvi, na tvém lidu. Zjevný znamení. Budou mluvit v jazycích. Haleluj. Ty jsi to řekl, Pane. Že to je zjevný znamení. Že to je to znamení. Haleluja. Podle kterého budou známi. Pane, jestli se to ztratilo během historie. Jestli na to lidi zapomněli. Jestli to intelekt někdy zastaví, když se znenechal zastavit. Naplňuješ stále to, co si prorokoval skrze Joele, že vyleješ ze svého ducha na každé tělo. Haleluja, že budeme mluvit jazycích a budeme prorokovat a budeme přinášet Boží slovo a budeme zjevovat Ježíše a budeme ukazovat na Ježíše jako učedníci Ježíše. Sidala rabastaja, šendala rabadeja.
Pane, my tě uctíváme. Ši, dala kouri, lala basande, jala da batí, jala da batí. Robo, ba, nic tě nemůže zastavit, Otče. Nic tě nemůže zastavit. Nikdo, žádný člověk, žádný nařízení, žádná společnost, žádný teologové, dokonce ani církev sama tě nemůže zastavit. Ši, dala basande, ani odpadla církev, ani jiná. Sidi bari la bandoria, ty máš pořád živou církev, ty máš pořád učeníky, ty máš pořád ty, kteří tě hledají, ty máš pořád ty, kteří žízní po tobě ve svým srdci a volají k tobě. Haleluja, šeda la basaya, šidi la laboria, la bandia, haleluja, haleluja. Pane, ty máš i v Evropě. Haleluja, lidi, kteří volají k tobě, možná o nich ještě nevíme, možná jsou někde doma, možná, ale ty je víš, ty je znáš, tvé oči prohlídají celou zemi, Pane, a my je voláme, pojďte k Ježíši, pojďte k Ježíši, pojďte k Ježíši, chobari dalaba, šidi dalaba, chaya, pojďte a přijměte, přijměte z nebe, přijměte spasení, přijměte křest ohni a křest duchu, šidalaba, šidididio. Děkujeme ti, Pane, za místní, živé církve, za tělo Kristovo, za tu síť, Pane, která sklidí tu sklizeň. Ty jsi nás učinil rybářem a lidí, Pane. Haleluja, haleluja. My si nemůžeme pomoct, my jsme rybáři, že ty jsi byl rybář. Haleluja, ty jsi lovil duše, lovil si lidi. My to jsme, Pane, že ty jsi v nás. A my máme to veliké poslání. Říct každému o tobě. A my si to chceme užít. Proto potřebujeme být naplňováni každý den Duchem Svatým. Haleluja, haleluja. Můžu poprosit chválu, aby přišla ještě. Všet, ala, nabady, ještě tak pojďte jít den dom, můžeš tam něco zahrát, jestli tady není míla. Haleluja. Robo, baba, nej, šide, la, banda, nabady. Svědectví tady máme. Nádherný. Amen. Pojď to říct. Haleluja, haleluja. Co Ježíš pro tebe udělá? No, pro mě Ježíš udělal už. Už hodně. Už hodně. Několik let mě trápily dvě plotinky, které jsem měl věty. Aha. Poslední návštěva v nemocnici byla před rokem, nebo ke konci roku, kde primář Vidímské nemocnice Mikan prohlásil, že mám tam operaci. No, tak jsem se rozhodoval, jestli jo nebo ne, tak jsem ještě zůstal chvilku doma, jelikož ty záhra mě čím dál tím vyzbrali. A Maruška tady měla krásné slovo o tom, kdo chce se uzdravit, takže se uzdraví, že ten Pán opravdu ho uzdraví. No a nejkrásnější věc na tom byla, že jsem přišel do nemocnice, kde mě dělali magnetickou rezonanci. A kde zjistili, že tam nemám vůbec nic, vůbec nic. Ty plotinky zpátky zajeli a já můžu opravdu... To se skutečně stalo jako zázrak, protože ještě chci připomenout, že u nás na pokoji bylo 7 a byli tam takový ty motorkáři a tak dále, měli tam takový ty různý přípoje a takový, jak se na to dívali, tak jsme jim naznačili, jako, že by jako měli nás nechat jako v klidu. My jsme tam totiž byli 3 věřící. A tak jsme se shodli na tom, že bychom se měli jeden za každého modlit. Tak jsme se tam modlili. A já můžu říct, že to bylo něco úžasného, krásného a chvála Pánu. Jedině Pán můžu děkovat a děkuju mu a děkuju celé společnosti tady, protože je to nádherný, když se můžeme jeden druhýmu pozbuzovat a být si nápomocný. Amen. Doktor Vinkan se mě posílal před Vánoci na tu operaci, tak úplně žasnul, co jako jsem dělal a to. A já jsem jako řekl, no a už mám lékaře. Teď jako říkal, no to mi to myslíte jako v Praze, nebo tam, ne, mám to tady v písmu a to, tak se tak díval na tu moji bibličku a teď se podíval na toho ještě toho, co měl plotinku pryč a on jako povídá,
vy chodíte do kostela, vy chodíte do modlitebny. A, no, takže jsme i dali svědectví ten ostatním čtyřem chlapům tam, co když nás propouštěli, tak úplně strnuli a divili se, jak jsme tak veselí. No a my jsme právě byli strašně veselí a my jsme rádi. Pála Pánu. Aleluja, díky tobě Bože, ty jsi Bůh zázraku. Ty jsi tak dobrý, my tě uctíváme, děkujeme ti za zdraví, děkujeme, že vyléváš, Pane, vyléváš ze svého ducha, uzdravuješ naše těla, Pane, my to přijímáme znovu i tohle ráno, polož si ruku na své tělo, jestli potřebuješ uzdravení, cokoliv to je, šida, laba, daba, rala, vatnerí, a ty jsi stále ten, který uzdravuje, Jahve Rafa, my přijímáme zdraví, jménu Ježíš. Ať se uvolní Boží uzdravující moc do tvého těla právě teď. Chvála tobě, Otče. Chvála tobě. Tvoje jméno Ježíši je nad každé jméno vyvýšené. Vyvýšené nad jméno nemoci. Amen. Bůh vám žehne. Na zemi